No bylo to vtipný, protože jsem zrovna jel z jiného rozhovoru a vlastně jsem si říkal, co se to děje, že teď jako poslední dobou jsem různě zvaný a samozřejmě byl jsem rád, protože v show Jana Krause jsem samozřejmě ještě nebyl, ale bylo tady právě pár lidí, kteří se týkají vlastně toho oboru, který mě zajímá, to je ten obor smíchu. Byl tady třeba Patrik Hartl, Karel Nešpor, anebo dokonce první vítěz mistrovství České republiky ve smíchu, takže je to skvělý vlastně, říkal jsem si tak jako těším se, protože ten pořad mám rád, je samozřejmě skvělý. Jako jedna otázka, co mě napadá, kdy naposledy jako se opravdu dostal do paralýzy smíchem, to znamená, že jako fakt ležel, že se jako sesunul v podlaze, jo, a ležel si prostě smíchy, že ho v podstatě ten smích jako úplně jako zasáhnul. A no, to je jako asi v tomhle kontextu jako smícholog. Samozřejmě trošku trému mám jich vždycky, ale už se teda trošku jsem se už naučil jí zvládat, takže spíš těším, jak musím říct.